Lidi, pokud hrajete Geometry Dash a znáte youtubera Moupana, tak jsem se dnes rozhodl, že se podíváme na jeho video, protože on jako dělá docela hustý videa. To je fakt dobrý hráč v Geometry Dash. Tak se pojďme třeba podívat. OK, takže úvod. What? Co to je? Já se nechápu, jak tohle může zvládnout. No. Tam jsou normální level, i když je to... nevím, co to znamená. Wow. To je hustý. What? A jako dát? Maria, to bych asi nedal, nějak ten špatný. Geometry Dash. OK. Jde hrát nějaký level. Ten nějaký mini spike. Co to? Wow, jak to mám přeskočit. On to dal? Wow, a dohrál to. To je hustý. Bych to jako fakt... Coiny? Jak se brát ty coiny? Nevím. OK. Říkal, že je to easy celý ten level. OK. Už tak tohle už fakt easy není jako. No tak pro ně jako trochu docela asi jo, no, ale já bych to nedal nikdy v životě. OK. To je hustá mapa. Wow. To je hustý. Nechám, jak to dává. Jsem byl Moupan. OK, Velmoc Prime. To bylo moc zajímavý. Takže dáme třeba, jo, to by bylo dobrý video. Ježiš, reklama. Sorry. No a Diesel Happy Animals, tam mi to taky můžete napsat do komentářů, co se vám nejvíc líbilo z těch shortsky. Asi jinak na to, aby ty komentáře byly. Napište mi do komentářů, jestli hrajete Geometry Dash, nebo aspoň jestli jste ho hráli. Zajímá mě to. OK. Jo, on to dal. Wow, to je hustý. To je prostě hrozně dobrý. Dá třeba na 100 a ten půl. OK, to je divný, tady to bych nedal. Že za žádnou cenu. Naštvaný. On nemůže se vrát ten coin. OK, pojď.
Věřím Ulpanovi, že to dá. Že mi to normálně vypálilo oči, jak to zablikalo. Wow. Yes, on to dál. Je se všema kolinama. Uvidím, třeba tady to. Oh. Wow. Co dožili Bulpanové. Jo, a taky mi napište do komentářů to, jestli se znáte Mulpana. Je hodně jako známý v geometrii, takže tak. Aha. Takový mod jako Selinka Kopter. Šmare, OK. Jak to má dát? Aha. Tam nezadím Mulpanem, to je to. Yes. OK. Myslím si, že teď už to dá. To je těžká. Selinka Kopter. OK. A Mulpanovi věřím. Proč? Ne, si dal to. OK. What? A to? Já jsem tohle video viděl a prozradila teda, co tady je, to je takový Mulpan boss. Among Us. On se ho snaží jako zničit, tak Mulpan boss, nebo jako... Jak jsem to viděl. A nechtěl jsem vám prozrazovat. OK. Teď by to mělo dát. OK, dobrý, dává to. Hm? Ježišmarja. What? OK, tak tohle bylo asi pro tohle video všechno. Někdy se zase, možná, že se zase dneska uvidíme a čau.